a pánové, vítejte zpět. Dnes jsme ani začít líp snad nemohli, sotva se rozednilo, máme tu krásný sluneční počasí. Já se teď momentálně nacházím na jedné vyhlídce na jihu Kefalonie, kde máme hlavní úkol teď momentálně vyřešit Kyklopa a získat jeho loď. Což asi nebude nějak moc velký problém. Kyklop by měl vejít dole tamhle se svojí skvadrou, kde kuje plány, protože na jednookýho bastarda je docela dost vychcanej. Takže mu to budeme překazit. Tamhle koukám, že máme nějaký ještě další úkol od nějakého civilisty. To je ale vedlejšáček, takže to nebudeme teď momentálně moc řešit. Jinak se podívejte na to přístavní město, musím říct, že to vypadá velmi luxusně. Je vidět, že si s tím Ubisoft prostě dokázal vyhrát do posledního detailu. No a kde? My máme toho sráče, ty vole. Už jsem ho našel. Momentíček, možná ale tadyhle to je Barnabáš. Já osobně si myslím, že ten Parchant bude totiž schovaný tadyhle z dole, protože jak můžete vidět, tak jsou tu nějaký možná kanály, možná jeskyně a kde jinde by mohl být ten šmejd schovaný než zrovna tam. Jinak tamhle vzadu jsem vám chtěl ještě ukázat, kde... Momentíček, tamhle napravo, vzadu jsem byl, získával jsem samozřejmě nějaký zkušenosti k tomu, aby jsem se mohl utkat s naším Kyklopem, který zatím nevím, kolikátej je level, uvidíme, snad na něj budu mít. Každopádně tam jsou žraloci a pokud tam nejdete vybavený, tak vás stejně jako mě určitě 100% jeden z nich kousne do prdele. Takže choďte tam vybavený, OK, kde máme my? Měkkou trávu, výborně na přistání, ta je tadyhle, a já jsem tady ještě něco ze shora viděl, co to je ty vole tady to? To bude obsidian, že? Nebo ne? Au, momentíček, máme tu trošku problém. Máme tu šedý, nebo černý vlky, záleží na tom, jestli jste barvoslepý jako já, nebo ne. To by bylo, tamhle mám ještě jedno, tak pojď ty šmejde. Sakra. Docela mě tady zdržujete, jestli vám to nevadí. Protože já tu mám jinou práci, akorát jsem se teď ty vole, nebo respektive Kassandra se vy zbytečně vyšťavila před tím velkým soubojem s jednookým šmejdem. Ty vole, momentíček, já bych to možná mohl vzít tadyhle z okolo, abych se nerozbil hubu. Aby mi to neubralo ty životy. Wow, wow, wow. Klouže to jako prase. Máme nějaký kozy. A zátoka Kleptos, jak my to uděláme? Máme, aby jsme to tady vyřešili, zabít dva náčelníky. Pak samozřejmě vybrat poklad. Momentíček, to zní jako... Ano, Kyklo, kde seš ty vole? Momentíček, ty tady prostě musíš být, kámo. Barnabáš. Jo, je tu on, kefalonský Kyklop. Dámy a pánové, tadyhle ten hromotluk je náš cíl. Tak se na to pojďme podívat. The gods as my witness, I swear! Which one? What difference does it make? All of them, I swear, all of them! I have never heard so much fucking god talk from one man in all my days. Let him go. No one on this island is allowed to say that word! Did he say Cyclops? Did he hurt your feelings? I don't like it when people call me that! But you're so fat. I mean, big and strong. And you really do only have one eye. My eye. Give it to me. Give it to me, and I won't kill Marcos for having you steal it! Give it to me! You want it? Nah. Get it. Jak ta skoza skáče, ty vole. Ty vole, tohle z toho nevomrzí, ty vole, tohle z toho nevomrzí, tak pojď ty, tlusto prde. Jedno okej, kurva, nejdřív vyřeším tady ty tvoje spojence. Oh, momentíček. Oh.
Bacha. Jo, to bylo ostrý. Ten má jako docela dost velkou palici, nechtěl bych ho vyprovokovat. Co ty šmejde tam nahoře, vole, kurva, vedle. Ou, ty vole, momentíček. Tady jsou nějaký... Oh, dobře, Cassandra unikla. Tady máme nějaký hoplity. Já nejdřív samozřejmě musím pořešit. Sakra, tadyhle z ty lukostřelce. No a jakmile kyklop zčervená, tak to já musím pryč, dámy a pánové, protože to by bylo velmi bolestivé, si myslím. Tak, momentíček, jak já jsem měl ten speciální útok, ten jak vždycky nabije. Jo, jasný, takhle. A pojď. Dobře, kámo, jak vodlít. Co třeba jedový ostří? Dobrý, ty jsi nakaženej, OK. O, děkuji. Dej si. Kurva, sakra, se musím soustředit na ostatní, jinak dostanu na hubu. Kurva. Je vás tu nějak moc další přiběh? Děláte si prdel? Cassandra tam taky jako naběhla suverénně jak největší blázen, no nevadí, no. Co se dá dělat? Musíme to prostě vyřešit, trošku si zabojujem. Bacha. Opatrně. Kdo další? Škoda, že se netrefí navzájem, co? To by byla docela prdel, kdyby ten tlustej trefil toho malýho, vole. Vyletěl tak dobrej 20 metrů. Ou, ty kráso. Začíná to být docela dost hodně zajímavý, ty vole. Protože jsem zatím ještě nedodělal ani jednu z těch šmejdů, co přiběhli teďko nedávno. A jako je to fakt ostrý. Kopačka. Wow. Tak tebe už jsem dodělal konečně. Další pána holení. Pojďme. Jedový ostří. Děláte si kozy? Momentíček, neměl jsem náhodou plný život. No nic. Zapínáme monitory, jo, jak by řekl můj kolega Lukas. Oh, momentíček, já jsem tady toto celý uvidíme od znova, nebo? Asi jo, možná. Jo. Dobrý, nic, já tady to přeskočím a jdem rovnou do bitky. Protože to, že mu strčila oko do prdele kozy, to už jsme samozřejmě viděli. Tak, pojď ty šmejdský, tím se to prde. Musím se víc soustředit, prostě, o tom to je. Vtáhni. Oni ubírají jako, oni se nezdají, protože ty vojáci jsou samozřejmě taky šeskoví a ubírají docela dost. Jo, ty vole, já musím potom nahoru za tím šmejdem, co po mě střílí. Ty kráso, kam si až vylez, děláš si prdel ze mě? Si myslíš, že mám sílu na to vylezat, tak proletíš se, kámo. Hoho, nechtěl bych, tohle se nevomrzí. Tak jo, pánové, zase zpátky dolů, nevím, proč lezete nahoru, nevadí, já potřebuji víc prostoru pro bitky. Haha, to se mi líbilo. Sakra, ty vole, tady to fakt začíná být ale docela dost ostrý. Ty kráso, dvojitý zásah, díky. Jo, to půjde, už se veze, už nemůže. A nebo taky ne. Já musím jej vyřešit, ty vole, fakt po jednom, protože na mě tu jdou vlastně tři elitní vojáci, který jsem teda nějakým způsobem zatím nevyřešil. Ten třetí se někde fláká, ale byl tady určitě tu ještě někde byl předtím. A ty já prostě musím vyřešit, protože jakmile neudělám jako první, tak samozřejmě morálka těch vojáků bude vysoko tam, kde já nechci. Ty vole! Tak teď jsme byli hodně blízko. Jo, tamhle je ten třetí vzadu, podle mě. Jasný, OK, máme jednoho. Kámo, nestrkej do mě. Nic, to bylo vedle. Grylos na řadě. Kámo, tady to mě úplně vyjebává, ale totálně mi to vyjebává, jak do mě narážej, ty vole, momentíček, já tady musím nabrat nějaký trošku životy, protože se nedá nic dělat, jako, to je prostě, tamhle jsem si naběh docela, protože tadyhle si ten špekoun.
peku, ne? Dal jsem ti hlavičku. Ou, ty vole, ty jsi byl blízko, to se mi vůbec nelíbilo. Co kdyby si šel zaplavat trošku, ha? Musíme nabít zase. To si snad děláš, prdel? Mentes. Ty končíš. Kurva. Tak to ne, kámo. Tohle si posral. Za chvilku budeš tu, ej. Tak, to by bylo. Tamhle zkoukám, že máme ještě jedno blbečka. No nic, no nic, musíme si promluvit. Osvobodit vězně. To by bylo. We shouldn't delay here any further. Even rats like these have friends on Kefalonia. By Zeus, these Kefalonian bandits are not good. Good thing you're on my side. They really seem to fear you. Tak tebe jsem tu nečekal jako ty vole. Já jsem si totiž všímal teď momentálně, dobře kapitán, no dobrý, ale ten musí vlastně přežít, jo, samozřejmě. No nic, já jsem si všímal toho, co on samozřejmě říká a nevšímal jsem si teď poblíž toho vojáka, nevadí. Jo, to sedí, Cassandra. Dostali jsme celkem nějaký zajímavý nový hračky. Kámo, co budeš dělat? Ty ho sejmeš nebo mám sejmout já? Dobře, fajn. Sejmu her. Já jsem tu přece ten, kdo zabíjí, že jo? Ty jsi kapitán. To je mi jasný. Jako zátoka Kleptos věřím, že vypadal hodně krásně, podívejte se na ty skály, ale teď bohužel už tak krásně nevypadá. Prolili jsme tu hodně krve, snad se sem vrátí potom samozřejmě život. Co jinýho? Kamo, jo, dobrý, aha, ono tam oběsili, no, chudák, nevadí. Ta nějaký dříví si vemu, jde to sebrat, nejde, smola. Tak kde máš tu loď, ty vole? I can't thank you enough. After spending most of my life at sea, it would have been absolutely shameful to drown in a pot. Ah, where are my manners? I am Varnavas, captain of the Adrestia. Well, Varnavas, I'm pleased to meet you. I'm Cassandra, Mistios by trade. Oh, but you're much more than that, I'm sure. What do you mean? When they forced my head underwater, I prayed to the gods. And when they pulled it out, there you were. No, samozřejmě, samozřejmě. Called, and I answered. Many claim to have blood of the gods in their veins. You're the first I actually believe. Tak, povídej, odkud jsi? Where do you come from? Everywhere, nowhere. The Adrestia is my home. But I was born in an olive grove in Mykonos. I haven't stepped foot there since I left for the military. So, you're a soldier? I was. My brothers and I were captains in the Athenian fleet. Until one night during a siege, Poseidon's fury destroyed our ships. That was the night I saw it. Mm-hmm. So why were those men attacking you? Oh, you know the people here. No offense. I tell them a tale of my last voyage, and the next thing I know, they're acting like a bunch of savages. What tale could you tell that would make them so angry? My last voyage, we found a man floating alone on a raft. Before he passed, he told us a tale to make your blood run cold. Something about a horrifying creature, ugly beyond description. I mentioned the words, one-eyed monster. Next thing I know, I'm drowning in a clay pot. Yes, Cyclops tends to take that personally. So, you have a ship? Of course. Gods forbid I'd end up stuck in this place. What is it now? Thanks to you, it's still in Sami Harbor, where I left it. No, docela... Jako dlužíme samozřejmě, ale tak... Perhaps the fates brought us together after all. I'm in need of a ship, and a crew.
You saved my life. It would disgust the gods to not offer it in return. So that's a yes? My ship, my crew, and my services are yours. You truly aren't from around here. Gods, no. And I thank them for that. Come now and see the Adrestia. Výborně, to bychom měli splněno. Získali jsme loď, máme kapitána a máme posádku, co víc si přát, že jo, samozřejmě. No a máme si promluvit s Barnabášem v přístavu v Semi. Rychlý cestování, co vy na to? I když máme tady ještě jeden úkol, ale to nechám na potom. Pojďme sem, ty vole, proč sem nejde rychlý cestování? Tohle to nechápu, to nechápu. No nic, ozvu se vám tam. Jsem zpět, dámy a pánové, právě jsme v Semi a já si jdu promluvit s Barnabášem. We are ready when you are, Captain. Wait! Wait for me, Cassandra. I'm all packed and everything. You're coming, are you? If you're going, I'm going. Uh-oh. Takovýhle rozhodnutí dělám docela dost nerad, no, ale... Je otázka, jestli ji někdy budeme potom potřebovat. To samozřejmě je k zamyšlení, protože tím, jak je malá, tak se dokáže všude protáhnout, ale zároveň naopak se nedokáže bránit, takže bych ji tahal možná ze všech průserů. Nevím, ale jdu do toho risku asi, možná. Jo, počkat, oni mi tady vlastně nedávají ani na výběr. Buď jenom si moc malá, nebo tvůj domov je v Kefalonii. Tak jo? Phoebe, you're not old enough. I can't look after you all the time. I can look after myself. I don't need anyone to help me. Even if that were true, it's not your time. But there wouldn't be any trouble. Promise. If I can't come, then take Hara. Hara? My pet eagle. She's my friend. Mother gave her to me. But she'll be your friend now. And it'll be like I'm there with you. You know, to remind you of me. Thanks, Phoebe. Besides, I love Kina to play with, since you saved her. Go easy on her. She may still be shaky with the fever. But you have to promise we'll see each other again. Ah, o to bych se nebál. Ještě se uvidíme, doufám, že se ještě uvidíme do Kefalonie, už se nevrátím, no tak samozřejmě, jako, uvidíme se, já jsem skoro asasín, takže v pohodě. I promise, you haven't seen the last of me. Just stay out of trouble until then. I will, don't worry. Okay, you can leave now. Cassandra! Leaving Kefalonia without saying goodbye to your dear Marcos? Tell me it isn't true. Well, you're here now, so it won't be true. Goodbye, Marcos. All these years as a dynamic duo! I'll never replace you! Well, I may need another assistant someday, but it won't be easy. Come now, give me a hug! Jasně, že se obejmem. Já prostě věřím v to, že on jí chtěl pomoct, takže to udělal a... Ona by měla být vděčná, takže potřesení rukou by bylo takový hodně nevděčný. All right, come here. Yes, bring it in. Oh, will I ever miss you, Cassandra? Thanks, Marcos. I'll miss you too. And what does the future hold for you? Wine, of course. Though you never know when the vines will wither. I'm always ready for another adventure. Speaking of adventure, I have a task for you, dear Phoebe. An adventure? Yes! Already following in your footsteps, isn't she, my friend? Ready to set sail? Prepare to cast off. It's time to leave. Good! The tides wait for neither man nor woman. Time to go. So, what course do we set? Where in this big, beautiful world does the mighty Cassandra want to go? Megaris. Megaris? But we'll be sailing into war.
I got a contract for some general's head. Whose head? They call him the Wolf. The Wolf? Who wants Nikolaos of Sparta dead? Nikolaos of Sparta? The Oracle has spoken! To prevent Sparta's fall, the child must fall first. You can't let this happen. Please, he'll do no harm. He'll help us. He will lead us. Silence! Get me to Megaris. Now! But I don't understand. Of all the places under Ilios, why risk our necks to go there? The Wolf of Sparta is my father. Nothing like a sea breeze. Does the deck always feel like it's moving? I've got the perfect opportunity for you to get your sea legs. Oh? What would that be? Well, when the Cyclops was giving me a drumming, his pirates took my cargo. I know their ship, and I know where they're heading. What say we get it back? Sure. It'll be a good opportunity to see how your ship and crew perform. All right, there! No, OK. Já jsem tak nějak nechtěl rušit tady tu atmosféru toho příběhu. Každopádně, když se k tomu ještě vrátím, než vypluju. Do dnešního, nebo do předchozí ukázky jsem si teda myslel, že vlastně se něco celý mý rodině stalo a opravdu jsem nečekal, že to je až takhle vyhrocený, kdy vlastně podle spartských zákonů samozřejmě otec po tom, co se Kassandra jako malá pokusila zachránit svého bratra, tak musel zasáhnout tímto způsobem. Ať bohužel Kassandru miloval jakkoliv, tak to prostě udělat musel. Jinak si troufám říct, že by celou jeho rodinu tadyhle to čekalo. A to tedy buď smrt, nebo nějaký vyhnanství.
Každopádně teďkon se máme tak nějak dostat k němu blíž, uvidíme, co bude, jestli s ním budeme vůbec moc komunikovat, nebo ne. A druhý pro mě boom zjištění je vlastně to, že Alexis, to je ta mužská postava, za kterou jsme my mohli hrát, Cassandrin bratr, je asi zřejmě mrtvej, protože ten pád nemohl přežít. I když samozřejmě Ubisoft by nám to mohl nadělit jakkoliv, ale dle mýho názoru ho podle mě neuvidíme s Cassandrou pohromadě. Jako, co na to jiného říct, husinu z toho mám ještě teďkon. Každopádně to je vše, co jsem tak nějak chtěl říct, můžeme vyrazit si myslím. Tak, teďkon my tam dostaneme asi takový menší triálek, co se týče výcviku na lodi. OK, Včkem zrychlíš, Skem zpomalíš. Dobrý, zatím je to jako v Black Flagu. Podržením Včka zrychlíš. A VASD se to ovládá, jasný, chápu dobře. A teď momentálně máme zničit loď a získat Barnabášovu zásilku. No, jsem zvědavý. Pokud se nepletu, tak tadyhle by měla být ten normálně Triréma. Která teda... vypadá dost reálně, jako co si budem povídat. Ne, asi. Dáme pánové na tady, to jsem čekal celou dobu, jestli ty frajeři začnou zpívat. A stalo se. Tohle se neomrzí. A pokaždý, co jsem hrál Black Flag, tak jsem si tam ty songy od nich nechal zpívat, protože pirátský písničky prostě a námořnický jsou ty nejlepší. Ty delfíně, ty vole. Tak, namíříš podržením, ty vole, co to je za tlačítko, kurva. Momentíček, jo, Eury. Už to mám. Kvéčkem se zapřeš, aby si se bránil, jasný. A levým tlačítkem vystřelím salvu šípů. Mám to. Valto, musíme je dohnat. Drž se bokem. Nice. Je to o něco takový těžkopádnější, než když máte na boku 25 děl jako Black Flagu, ale myslím si, že si na to zvyknu, že to nebude rozhodně problém. Můžeme nějakým způsobem použít ten cloud vepředu? Levím hodím oštěpy, jo? Ty vole, vedle, palte to do ní! Ty kráso, ta loď je obrovská! Fakt obrovská, tyhle to vůbec nezatáčí, já musím zpomalit. Nice. Zas tak jednoduchý, jak to vypadá, to rozhodně není, to mi věřte. Tyhle ta loď vůbec nejde sundat. Já mám za to, že později, já přesně nevím, jestli teďkon máme vepředu ten clown. Na to, abychom mohli narážet a rozrážet ty ostatní lodě ve větší rychlosti, což Trirémy... Oh, bacha, krejte se. Což Trirémy rozhodně měli. Krejte se. Nice, 1582. Bacha! Už jdou dolů, už jdou dolů. Je to jasný, je to jasný. Poslední salva. Nice. Jdem taranovat. Nesmíme hlavně do nich narazit z boku, protože to by bylo samozřejmě konečná pro tu loď. A Ečkem jdem zajít na lodiní. Posádku připravit! Jdem na to! Tak ukáž, jak to bude vypadat, ukáž. Let's go, let's go! Cassandro, co děláš, sakra, vlčka, jsi žlutý vody? Tak pojďte mi, všiví psi! Nice, můžu tě poslat do vody? Samozřejmě, že můžu, asi seš tuhej, předpokládám, nebo vylezeš nahoru? Asi bys mohl? Jo, jo, ty vylezeš 100% nahoru. Sakra, teď to začíná být řežba. Co si pamatuju z Black Flagu, tak mi moc nevyhovovaly ty řežby na těch lodích, protože samozřejmě to bylo hodně održků. Nice, to by bylo, kapitán je každopádně tamhle dole. No a
naloudění asi bylo dokončeno. Počkat, to mi chceš říct, že ty neumíš plavat, děláš si prdel? Kamuši, jako ty dvě lidi úplně totálně smáčknou, vole, a rozdrtí mu hlavu. No nic, tady to vidět nepotřebuju. Znič loď a získej Barnabášovu zásilku. To bysme mohli, kde máme tu zásilku. Nevím, každopádně vracím se na svoji loď a pošlu tady tu kednu. A získali jsme novou úroveň. Parádička. The seas are more dangerous now that Sparta and Athens are at each other's throats. We need new recruits to better our crew. I know where to start. The best archer I know. He'd be a valuable asset. When can we meet him? Well, you're going to have to persuade him. What do you mean? You get him aboard and I'll talk him into it. A little drachmi should sweeten the deal. So you want me to knock him out? No. Well, maybe just pacify him a little. Then get him to the ship so we can have a little talk. Everything will be fine. I promise you. Já si jde se prostě teď verbovat, protože jsme přišli o vzácný členy posádky a musíme doplnit. Ty krávo, co to bylo? Doufám, že to nebyl velký bílý žralok, ty vole. Těch už jsme tady pár taky viděli. No nic. Najdi a naber nejlepšího lučišníka na ostrově pirátů. Ne. Kámo. My jedem na ostrov pirátů. Do Fokidy. No. Jako ten příběh té rodiny vlastně Kassandry mě fakt zaujal a hodně mě to baví. Protože takovejhle jakoby závěr tady toho jsem nečekal. Nicméně pokud se můžeme bavit o tom, co bylo předtím, když se vlastně loučila Kassandra ještě na... s Markosem a s malou Phoebe. Konečně už vím, jak se jmenuje, je to Phoebe, ne Fobie a tak dále. Každopádně je to Phoebe. Tak to bylo taky v podstatě emotivní a hnedka pro začátek. No a na konci tady z té ukázky samozřejmě nesměl chybět, klasická změlka Ubisoft Entertainment uvádí Assassin's Creed Odyssey. Jako, jo, tentokrát jsme na to čekali hodně dlouho. OK, tady máme tu Fokidu. Takže zastavte, zakotvíme loď. Nice, dobře to tady poslali až k tomu, já se tady jen tak vyběhnu. Pánové, držte hlavně hubu, jako nepotřebuji, aby viděli, že jsme tady, no nic. Ty vole, nechcete jít zpívat třeba do kostela? Hovada, držte hubu. Kurva, jak mám dělat tajnou akci, ty vole. No nic, ty už jsi našla cíl bez Ikara, no tak dobře, já se ještě teda podívám s dovolením. Tak, verbování posádky. Vojáky, zbojníky a spoustu dalších můžeš naverbovat. Prohlédni si jejich bonusy, když je budeš zaměřovat pomocí Ikara a vyber si ty nejlepší. To zní slibně. To by šlo, máme tu někoho. Tábor ztroskotaných zbojníků, OK, to je to místo. Lučišník Femios. Tady dnes máme toho Parchanta. To je on. Potom jdeme a toho chceme. Co tu máme dál? Lučišník Lykaon. To má nějaký schopnosti. To bych chtěl asi zjistit, ale co to je, protože já to takhle podle těch obrázků nepoznám. Dá se to nějak zjistit třeba v tom nastavení tadyhle, protože tady máme nějaký rytiny, že jo. Máme tu rytiny s tím, že... momentíček. Co jsem tam viděl? Tam bylo něco... s loděma, ano. Nic, asi ty rytiny nemůžu vidět, nemám stejný rytiny, jako mají oni. Každopádně my máme tadyhle dostat tady toho, nebo respektive takhle, máme ho přemluvit. Takže ho jdem přemluvit, jsem zvědavý, jak to bude fungovat. A... verbování poručíků. Verbuj lidi v herním světě a udělej z nich poručíky na své lodi. Používej omračovací poškození a schopnosti, čímž je spacifikuješ a pak je můžeš požádat, požádat ty vole, aby se přidali k tvé posádce. Jasný. OK.
Takže buď ho můžu teda omráčit normálně tím, že ho přiškrtím, nebo můžu použít omračovací šíp, teda pokud to je omračovací šíp, vypadá to tak, a nebo samozřejmě mu můžu dát kopačku a on si rozbije držku tamhle dole. Co si myslíte, že asi udělám? Hoto, naverbovat, alt. Ne, asi. Hej kámo, někdo dělej přepad, mrdnul tě kleckem po hlavě, já jsem to teda nebyl, ale jestli chceš, můžeš k nám přidat, najdem ho a pomstíme tě. Asi takhle to tady probíhá. Tak, Zetko, lodní nabídka. Oh, tak tohle z toho je pěkný. Tadyhle v tom se budu hodně dlouho orientovat. Přiřazení poručíku. Najímej a přiřazuj poručíky na svou loď a získej spoustu výhod. Jakmile je přiřadíš, poručíci se rovněž přidají k tvé úderné skupině. Když budeš mimo adresy, zavolej si je do boje pomocí schopnosti povolání do zbraně. OK? To zní hodně slibně. Takže, zvláštní poručíci. Femios. A tadyhle to máme psáno. Plus 3 k poškození způsobenému šípy. OK, cena 105. Bez problémů, mám 1703. Najmout. Vítej v posádce, poručíku. OK, to bysme měli. A ještě musím Barnimu na loď. I got him. Good! He'll be a valuable asset to the crew. Will he be enough? Don't worry. There'll be plenty of opportunities to recruit more people as we go. Something tells me we're going to need them. We should set a course for Megaris. A long voyage can be relaxing, but we are not really the cruising type. If you want to spice things up a bit, you can always check my log over there. I make a note of anything I hear that could be of interest. To a daring captain. OK, OK. Barney se mi začíná docela dost líbit, protože to vypadá, že byť přišel možná o jedno oko, tak je pořád dost živej na to, aby měl radost zválčení a zničení dalších lodí. Podívejte se na to, kolik tady máme cílů okolo sebe. Všichni něco 100% povezou. Ať už to budou drahokamy, dřevo, a nebo nějaká ta kořalka, předpokládám. Každopádně, dámy a pánové, než se mi tady Kassandra totálně vožere, se s vámi pomalu začnu loučit, protože už určitě přitahujem 30 minut. Takže bych se vám všem, který jste to dokoukali až do konce, chtěl jako vždy poděkovat za zhlédnutí tohoto dílu, a kdybyste samozřejmě chtěli, můžete dát like, komentář a nezapomeňte si dát odběr vpravo nahoře. A společně s tím si samozřejmě zapněte upozornění, aby se nepřišli o další dobrodružství s Kassandrou. A myslím si, že příště 100% budeme vyzkoušet tu loď. Budu se na vás těšit příště. Zatím zdar.